přesně to, co jsme se bavili, je to jenom otázka času, kdy ty goly dávat bude, protože se do těch šancí dostává. Tohle byl cílený, krásný balon za obranu a proto já tvrdím, že když útočník dostane tenhle balon a nejde jeden na jednoho, tak je to prostě zbabělost, alibi. Tohle Mahmutovič udělal fantasticky. Už jenom z toho důvodu, že si krásně navedl Jugasa, jak potřeboval. To prostě uklidil a dá se trošku bavit na téma, že tohle by si golman měl pohlídat, ale to byla tak skvěle udělaná. Dva hráči plzeňáci tam byli malý vápně, ale chci pochválit Davida Limberského za neskutečně krásnou uličku, kterou dal do křídla, si nabíhal Hrošovský a to jsou takový automatizmy od Plzně, že až je to neuvěřitelný, jak to vypadá jednoduše ten fotbal a je to o tom pohybu, umět se tam naběhnout a tady to samozřejmě se štěstím a tohle, kdyby ne Mahmutovič, byl za ním ještě Hořava. Přesně tak. Tohle takhle zkušený útočník prostě proměnit musí. Tady to je, o čem jsi mluvil. David Limberský u balónu. Neskutečně nádherný balón, který prostě je krásný za tři. Samozřejmě je to chtěný a tomu jde naproti tím, že si troufne dodat z jednoho doteku a na druhou stranu těžký kop pro Kovaříka. Ne, on nekopal, on to nastavil koleno. Může to tak vypadat, nicméně mám takový podezření, že opravdu... Nerozklíčujeme, tady uvidíme nádhernou traku Tomáše Hořavy. Byla opravdu parádně umístěná, Hořava věděl, kam dává míč. Ale já si myslím, že Alda Schuster spíš lehce u něj zavadil, ale každopádně tady to zakončení, to bylo něco neskutečně nádherného, takzvaným lehkým halvolejem. Ale určitě byl klíčový souboj Schuster-Holenda, kde Holenda pokryl si míč, ale pravděpodobně asi faulem. A nevím, jestli při dopadu nebo přišlápl kotník Aleši Schusterovi. Každopádně Aleš Schuster právě kotník. Znova do prostoru, kde si nabíhal hráč. Výborný timing Míry Markoviče, výborný zakončení hlavou a jak říkám, skvělý centr Sančíka, takže výborná akce. Pro 20 minut dřív, kdy to bylo třeba 2-0. Ale ono to opravdu